Jak byste nazvali komika a baviče, jehož domov je spíš k pláči než k smíchu? Co třeba špinavý šašek? Nebo snad ledabilý loutkář? Potřebuješ pomoc, já vím. Jenže tohle je vtip na jeho účet. Davide! Dokáží Kim z Eggy přetvořit tohoto sajrajtoidního satyra? Nořím se hluboko do toaletní mísy. V příkladného přítele pořádku? Jsem s ním. Jsem na něj pěkně nabroušená. Kde je? Puste mě na něj! Prima uvádí. Máte doma uklizeno? Kim Woodburnová a Eggy McKenzieová jsou na počišťovacím putování po USA. Tenhle týden účinkují v kalifornské Pasadeně. Jdeme navštívit jednoho pána ze světa showbiznisu. Je to bavič. Jak zlé to může být, když jde jen o jednoho člověka? Co jsem to řekla, Eggy? Co jsem to řekla? Jsem varietní umělec, herec, žonglér, břichomluvec a komediální kouzelník. Rád si o sobě myslím, že jsem tvůrčí člověk. Když myslíš? Ale jak se zdá, neumí tenhle talentovaný taškář nechat zmizet špínu. Nedávno jsem dělal jeden ranní rozhlasový pořad, takže jsem musel vstávat v 6. A pak zase honem do auta a rychle na další štaci. Skoro pořád jsem na cestě mezi jednotlivými vystoupeními. Když je člověk pořád na pochodu, nemá čas se zastavit a všechno uklidit. Takže prostě neuklízím. I ta loutka ví, kdo může za Davidův pošpiněný příbytek. Snažím se tu mít hezky čisto. Kdybys nekecal. Vážně se o to snažím. Kdy jsem tě viděl naposledy uklízet? Počkej. Bylo to loni. Tenhle komik potřebuje nový materiál, vodu a mýdlo. Nevím, jestli jsem připravený na změnu, ale dokopu se k ní bez ohledu na to, jestli jsem připravený. Prosím vás, dámy Kim a Eggy, pomozte Davidovi, prosím, prosím, pomozte. Potřebuješ pomoc? Já vím. Přesně podle narážky vcházejí na tuto smutnou scénu Kim s Eggy. Máme jít dovnitř? Pojď. Pane bože, Kim. Proboha, co je to na té zemi? Dobrý bože. Obývák a pracovna hrají katastrofální kus. Koukni na ten větrák. Je tohle jedna z těch koulí, kterých se máš ptát? Je tohle dočista špinavý dům? To tedy rozhodně. A je Eggy jako osina v zadku? Mé zdroje říkají ne. To se teda mýlíš. Z toho hnusu by se každému chtělo brečet, ne smát. Kim. Jsi krásná, zvlášť ta obočí. Budu si je muset večer přistřihnout sekačkou na trávu. Podívej se, to je sbírka chrličů. O těch se ale nedá tvrdit, že by to byli zrovna krasavci. Nemají být krásní, spíš užiteční. Nejsou vlastně tak strašní. Krása totiž záleží na úhlu pohledu. Ty se na svět taky koukáš dost zvláštně. Tak trochu jako tihle, to mi věř. Viděla jsi tu televizi? Stačí ji jednou přejet rukou a koukni, co je tam prachu. Ten chlap dělá v showbiznisu. Koukni na ty noviny. V téhle díře bych nechtěla strávit moc času. Co pak je tohle? Panáček pro tebe. Nazdárek, chlapáku. Dej to sem a koukej něco dělat. Nenech se rozptylovat, já tě moc dobře znám. Moc pěkné. V kuchyni podlahové představení pokračuje. Ale ta podlaha je nepředstavitelná. Pane bože, co je zas tohle? Mně to připadá jako rekvizitárna. Jsou tady nějaká benža.
věci na žonglování. To by mě zajímalo, kolik profesí ten člověk zvládá, ale tohle asi tak často do ruky nebere, co? To jistě ne. Chudák kočička. To žrádlo není čerstvé. To není. Pachne to po rybách. Podívej se na tohle. Taky to smrdí. Všichni si tohle vážně páchne. Co je to za smrad? Radši to zase zastrč tam, kam to patří. Ty jsi ale mrňavej špindíra. Nebuď drzá. Je čas odejít, má milá. Tuhle koupelnu by měli za ten urážlivý obsah vypískat z jeviště. Samé fekálie. Podle mě je to hrůza. A chybí tu papír. Nic tam není. Jak se asi utírá, když to nemá papír? Ten chlap je naprostý magor. V ložnici žádné špásování nebude, protože tu člověk nemůže uniknout špíně. Co je pro boha tohle? Tohle je svěrací kazajka. A v ní nás odtud zřejmě odvedou. Musíme se s tím chlapíkem promluvit. Něco ti prozradím. Tohle si beru sebou, protože mu dám ochutnat jeho vlastní medicíny. Jsem na něj pěkně nabroušená. Hrůza. Puste mě na něj. Je čas vzít bič na toho vtipálka a jeho plyšového parťáka. Vy budete David. Nazdar. Musíme si promluvit, takže ty drž zobák. No ne, ona má bič. Koukejte na klusat, už toho mám dost. No, to je drsňačka, já se bojím. Tak šup a mlčet. Jak můžete žít v tomhle bordelu? Váš dům není moc velký, jenže je k prasknutí nacpaný samými krámy. Já se tady moc nezdržuju, jsem pořád na cestách, jezdím. Kdo to tu udělal, to ty? Já. To ta loutka, vlastně je to docela uspořádané. Díval jste se na podlahu, tomuhle říkáte uspořádané? Je to po sekcích. Když jste někde na cestách a vrátíte se domů, jak vám je, když sem vlezete? Moc hezky ne, radši hned zase někam jedu. Potřebuju pomoc. Musíte se ale zbavit spousty věcí, než budeme vůbec uvažovat o tom, že to tu uklidíme. Dobře. Podíváme se do ložnice, Kim. Připravena? Až po tobě. Jděte první. Tohle jsem už dlouho neslyšel. To mě nepřekvapuje, když vidím, jak žijete. Něco vám řeknu. Zjistila jsem, že lidi, co se pořád smějou a žertujou, v sobě skrývají haldy pocitů, které neukazují. Vymklo se mi to z rukou, ale vím, že vy to zvládnete. Takže uznáváte, že potřebujete pomoc? Ano, uznávám. Víte, že budete muset vyhodit spoustu věcí? Je mi jasné, že odsud bude muset spousta věcí zmizet. Pokud tu máte normálně žít, musíte se dát pěkně dohromady. Musíte být připraven splnit svou roli. Chcete mít čistý domov? Chci tu mít čisto, jsem připraven se změnit. Haha, tenhle člověk si zaslouží hrát před poloprázdným jevištěm. Nejdřív musí vyklidit krámy. A šup do krabice. Jo, to jsou dvě věci. No tak tři. Tak honem. Tak šup, hoďte to tam. Ani jsem netušil, že mám dřevěné podlahy. Je to možný? Myslel jsem, že tu mám koberec. Než začnou své čarovné čistící číslo, musí se Kim s Eggy jakoby kouzlem hodit do gala. A povolat svoje pracovité pomocníky. David hrál za svůj život i v řadě žump, ale žádná nebyla tak děsná jako ta jeho. Kim mu proto poskytuje podnětný příspěvek. Tohle je ostuda, dospělý chlap a má na záchodě zbytky moči a fekálií. Měl jsem použít umyvadlo. Nakonec jste ho použili, jak tak na něj koukám. To je krása, no ne, to je sladké. Moc sladké, skoro jako vybrouku. Klekněte si, mladíku. Jste první ženská, co po mně chce tohle. Na kolena a koukejte se snažit. Tohle se ještě používá? Víte co, zavřete zobák a začněte drbat. A žádné techtle mechtle, jsem vdaná paní. Věřte tomu nebo ne, ale vezmu na to velice jemný šmirgl papír, pěkně ho namočím do vody a pak s ním začnu jemně čistit. Tím bych to měla všechno dostat dolů, vážně. Jde to dolů, ale budete muset taky přiložit ruce k dílu a začít drbat.
Nořím se hluboko do toaletní mísy. Konečně máte čistý záchod. Všichni makají, aby z toho bytu udělali kasovní trhák. To se mi líbí, fakt moc. Teď vám ukážu, jak dál. Pečovat o dřevěnou podlahu je strašně jednoduché. Chce to dva smetáky. Normální smetáky s měkkými štětinami. A na ně dáme hadrový potah. Namočím ho do vody, do teplé vody, bez dalších přípravků. A co nejpevněji ho natáhnu na smeták. Vidíte? Takhle. Ano? A vždycky čistíte po směru vláken, ano? Takže když stojím tady, tak se dívejte, jak to budu dělat. Budu sledovat váš styl. Po vláknech? Pěkně stírám. No páni. Vidíte, jak se začíná lesknout? S dřevěnou podlahou prostě neuděláte chybu, máte tu vážně docela hezkou podlahu. Já ji ani nepoznávám. S tím hadrem takhle vyčistíte celý pokoj. Jenže to ještě není konec. Vážené publikum, uvítejte objevitelku kočičí špíny a ničitelku nepořádku Eggy. David sdílí noc co noc tuhle postel se svou kočkou, takže odsud z těchto povlaků odeberu vzorky. A pošlu je do laboratoře, abychom zjistili, v čem David každou noc spí. Ale jsem si jistá, že to bude přímo odporné. Dokáže se tenhle kouzelník vykroutit z domácích prací? Máme tu práci, takže honem ven. A žongluje Eggy s příliš mnoha domácími povinnostmi? Koukni na ten větrák. Kim s Eggy pomáhají komikovi a baviči, který dokáže odbourat smíchy celý sál, odbourat také domácí špínu. Mám tu dřevěné podlahy. Králíka z klobouku dokáže vytáhnout kdekdo, ale co vytáhnout roztoče z matrace? Tak Davide. Ano? Vaše povlečení není vůbec zdraví prospěšné. Vzala jsem z něj vzorky. Slyšel jste někdy o roztočích? Jsou to mikroskopická zvířátka. Mrňavá. Která se živí buňkami lidské kůže, zvířecími lupy a vyměšují 20krát denně. A kdo ne? Běžné, normálně čisté matraci, jich najdeme asi 100 tisíc. Mám vám říct, kolik jich máte v těch matracích vy? Kolik jich tam mám? 8 milionů. Tak to je hodně. Musíme to vyčistit. Ložní prádlo byste měl prát jednou týdně v horké vodě na 60 stupňů. Pokud si nejste jistý, na kolik stupňů vaše pračka pere, můžete to prádlo nacpat do igelitového pytle a dát na 24 hodin do mrazáku. To ty roztoče zabije. Ano? Tak šup. Jdeme na to. Klečím v lejnech. Pa, pa, roztoči. A teď tu matraci vysajeme. Vlastně ji vysajete vy. To musím? Já mám ještě jinou práci a nevynecháte ani jediný milimetr čtvereční, jasné? Dobře. Fajn. Já vám to zapnu. Díky. Vás taky vyluxuju. Zatímco se jeho děsný domeček dává dokupy, David rozvíjí své dovednosti. Davide! Nebo spíš rozbíjí? Pardon. Udělal jste tu pěkný svinčík. Dovnitř. A následuje hygienické handrkování. Koupelna je tvoje? To ne, já ji dělala minule. Nedělala? Já myslím, že jo. Dobře, tak si střihneme. Kámen, nůžky, papír. Jo, tak je tvoje. Ty jsi podváděla, moc si na mě spěchala. Snažíte se to uklidit? Jo. Ale děláte s tím strašné caviky. Tak já vám s tím pomůžu, mám tu papírové ubrousky. A s těmi to půjde mnohem rychleji a snadněji. Vezměte si ubrousek a prostě to seberte. Vidíte, jak to šlo lehce? Tak vám tu nechám nové balení.
Nyní se David pokouší o nejnáročnější trik. Vyhnout se úklidu. Máme tu haldy práce. Koukejte to svléct. A je to. Máte tu spoustu chrličů. 32. Jsou samý prach. Já ho neutírám, dělám to takhle. No, vezmu misku teplé mídlové vody. Normálně je tam ponořím a ten prach se smije. Oni úplně mění barvu. Pak je ponořím do čisté vody. A nakonec je položím na papírový ubrousek. Hned vypadají mnohem lépe. Musíte namočit všechny výčnělky a záhyby, oči, uši a tak, protože jinak tu špínu dolů nedostanete. Ale musíte to dělat něžně. Vždyť je to vaše milovaná sbírka. Teď jsou všechny čisté. Chrliče by měly být čisté, ale skle. Nechcete si na ně sáhnout? Jsou krásné. Eggy předvede zázrak s Davidovými zasviněnými noži. Dívejte se dobře, abyste viděli, co má v rukávu. Teď se vrhneme na vaše kuchyňské nože, protože jsou celé zrezlé. To vážně nechápu, co jste s nimi vyváděl. Na tohle mám jednoduché řešení, které zahrnuje syrovou cibuli. Stačí s tím nožem pomalu proříznout cibuli. Podívejte, jak to funguje, rez prostě zmizí. Paráda. Pane bože, ta cibule má grády. Rozteče se mi maskáro. Okamžitě to zmizí. V cibuli jsou totiž enzymy, které tu rez odstraňují. No páni. Od rezavého nože k rezavé cibuli. Teď mě zase naučte nějaký váš trik, třeba jak se žongluje s cibulemi. Jo, hodit, chytit. Ach jo. Ne, takhle, hodit, chytit. To je špatně. No. Pořád špatně. Tohle musím nechat na vás. Vřelé díky. Můžete to zkusit s noži. Je čas, aby uklízecí útvar vyrazil na jeviště a náš špindíra dostal volno. Davide, vy nejste jen neužiteční. Vy nám tu doslova překážíte, takže můžete zmizet. Kdyby v tom baráku kmital stejně rychle, jako když utíká od práce, tak by ho uklidil za půl hodiny. Jste líný povaleč! Teď má Kim pro Eggy žertovný výstup s názvem Odnes to smetí, prosím. Pojď, musíme se zbavit toho smetí. Popadni ty pytle, děvče, no tak. To je krámů. Jo, tady ti přidám ještě jeden a ještě jeden nahoru. Neboj, to zvládneš. Tak, jdeme. Tak jo. Díky. Jdu se podívat, jestli tam ještě něco není. V klídku, Eggy, už to zvládneš. Musím běžet. Víc věcí by si zasloužilo vyhodit. Naučí Kim s Eggy toho nepořádného kouzelníka nějaké nové triky? Něco snadného. To je nervák. Udělej si volný den. Podvádí. Je v ložnici toho kašpara prostor pro šaškování? Takže večer ahoj. Komik David předvádí na cestách bezchybné představení. Potřebuješ pomoc? Já vím. Ale doma má nepředstavitelný binec. Klečím v lejnech. Kim s Eggy už předvedli svá kouzla a proto prosím Virbl. Běžte dál, Davide. Je to váš domov. To je nádhera. Co pak se mohl David v tomhle odporném obýváku bavit? Ale teď ten pokoj sklízí bouřlivý aplaus. To je jen začátek. Moc hezké, krásně čisté, teda. Já zírám. Jsem trochu v šoku. Je tu teď mnohem víc místa. Ta podlaha je nádherná. Opravdu. Je úžasná. Spokojený? Je to moc hezké. Chcete se podívat dál? Ukažte mi zbytek. Trůní sál tohoto žertéře dokonával pod nánosy špíny, ale dnes je z něj dokonalé místo na příjemné posezení. No tohle úžasné. Bezva. Davidova ložnice ležela ladem. Nehodila by se ani na jedno večerní vystoupení.
ale tohle vzorové večerní varieté by mu mohlo vynést i trvalé angažmá. Tak se podívejte. Krása, nádhera. Líbí? Je to super. Není to rozkošné? Moc hezké. Kdo chtěl vstoupit do Davidovy příšerné přípravny pokrmů, musel mít patřičně posilněný žaludek, ale po kouzelném abrakadabra je z té kuchyně jakostní večerní klub. To je nádherná podívaná. Že jo, konečně máte pořádnou kuchyni, ne? To je super. Vypadá to tu úplně jinak. Jo, vypadá to skvěle. Teď už si můžete pozvat kamarády na večeři. K sobě do kuchyně. Nádhera, úžasné. V úklidové branži neexistuje žádný senzační úspěch přes noc. Tohle chce praxi, praxi a zase praxi. Necháme vám tady tenhle úkolovník. Každý den v týdnu musíte splnit jeden úkol. Strčte tam ruku a něco si vyberte. Zamést vstupní schody, zamést vstupní schody. Vysát podlahy. Něco snadného. To je nervák. Udělej si volný den. Podvádí, co je to? Umít kočičí misky. A tak dál a každý týden to musíte měnit, abyste udržel pořádek. Jasně. Tak domluveno? Zasluhujete si pěkný domov. Tak si to tu užívejte a nezapomeňte, udržujte čistotu. Platí? Děkuji mockrát a přeju vám krásný večer. Až příště přijdete, zujte se. Uběhly dva týdny. Přinese Davidův byt kouzelníkovi potlesk anebo pískot. V pracovně je trochu narváno, ale celkově si zaslouží aplaus. Mám to teď doma dokonalé. Je to úžasné, že jsem mohl začít na novo a můžu ho teď udržovat v čistotě. Kuchyně je stále čistá a když dojde na nezvané hosty, zmrazí je David nejen pohledem. Zlikviduju ty roztoče v mrazáku. Jde to raz, dva. V ložnici má David dvojičku dobrovolných debordelizátorek. V ložnici mám obličeje Kim a Eggy, aby mi připomínali, že mám doma udržovat čistotu. Hezky mi to tu hlídejte, holky. Uvidíme se večer. Pa, pa. Teď by si ten napravený komik měl konečně získat trochu respektu. Děkujeme moc krátky, Mágy, že nám pomáháte udržovat čistotu. Teď musím zpátky do kufru. České znění připravili Daniela Partáková, Zuzana Skalická, Petra Tišnovská, Jiří Valšuba, Petr Gelnar, Zbyněk Ryba, Jindřich Kravařík, Lea Suchánková a Jana Stejskalová. České znění v roce 2008 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov, televizní studio, akciová společnost.